Gimana? Jo, už dobrá, ale to tady právě, že tady nesedím. Jenom na americký písma. Ale v Praze, Brně, takový velký. Tady mají jenom koruny bílé, vymrtáme mrtvé skoro. Nebo v Ostravě, ale tady ne. Tady mají jenom bílé. Jaký žížaly jsou takové bílé? Žížala, když jsme tady žížala, jsme mají ze země. Tohle je taková hrstná. Jo, tady je to úplně hladké. Ježíš, tak já ho pustí, on mi tam zastaví, ty vado, to se mi snad nezvíždá. No, když vydáš vidět, jak vydáš ty vždy, tak je to pryč. Co ty, já si tomu nechci dneska mazlit. Já si tomu mazlím celý den. Jsme si ráno hráli. Jinak jsem o to řekl, měl moc na ruku. O to. Ale paní přijde za ní. Ona bude ráda. Paní, pokousej. Tak jsem připraven. Já taky, já už taky mám dopad. Takže jedem, jo. Kolik máš tu? No, mraky, hodně tu. Takže nic skoro. 18. Tak to jo. Já jsem chtěl tu sedmitu novou a to mi nějak nevyšlo. Já mám 17 tu novou. No, já mám taky novou, 18. Já mám 10. Asi si stáhnu ten mod na 0 tun. Funguje i na mouťáku? Jo. Jo, jo. Jo. Tak to jsem asi vědět neměl. Na, dáš si to normálně, dáš si to singlu, zakázku. A... jo, takže přepínání. Mhm. Ale třeba místo 51 tůl, budeš mít 0. Bacha, bacha, bacha. Ty vole, už jsem sadal. Červená byla. Aha. Pardon. Ty vole, to mě sere zastavil na červenou, ona mi padne zelená, ty vole. Já podpůřám blinker. To dojedu a končím. O půl desáté to máme dojet. Páky, ty vole, že můžu dávat plyn i na tom, na pákách. Oh, si vykřupat krásně prsty na noze, luxus. Je, ty vole, lák, jo. Nic jsem ten konfig upravoval. Hej, chceš si rychlý kompa, trochu? No to je nějakým taktováním, ne? Ne. Můžeš teďka to udělat. Dáš vlastnosti, co mají zapnuté a dáš na prioritu. Rámek. No počkej, ty myslíš, že prioritu jako hry? Mhm. No tak to já jsem neskoušel. Z pravidla to dopadlo katastroficky, když jsem to udělal. Třeba u metra a tak. Tak si vypni ten blinker. A jo. Dík. Jo, konečně už tady jedu 130, ty. Jej. Hop. A čára. A. Yeah. No, už se taky těším, až budu dělat. Zatím je to. Ty vole, to fakt jednou vymlátí vůdce, ty. Tak já tě pustím, tam mají tím normálně 50. A ještě jsem neškrtl, krása.
Nazdar, nazdar, ten kdo následuje. Teď máme 8:45, to jsem zvědavý, jestli už to tentokrát za 8:45 hodiny dám těch 2000 km. Ale zatím jsem ještě někde neškrknul ani se nerozmlátil, ty. Ty vole, ty jdeš pomalu, já jsem musím brzy jel po sítama normálně. Jak pomalu? Tě jdu 150. Pomalu, jo, pomalu. Já se nechci vymrdat, ty, já to chci jednou DFC. Ježiši, jak vymrdat, vole, já tady mám jedno flašku a pičku, mám 0%. No jo, když jedu s váma, ty, tak vy na to šlapete, ty, a já tady pak lítám. Ty jo, ale těch 160 mi tam furt nechce skočit. Tak tam měl asi růsá pěkně na mále, ty jo. No, asfalták následuje. Yeah, já letí. Nazdar asfalté. Tak, já se to načíst. Ty jsi tam vysekal, jo. Tak jo, tak tady počkám. Ty fazole. Ty vole, ale ještě, že v té kabině nesedím reálně, ty, jak šapu na tu brzu, jak se zoupne ta kabina, ty. To bych asi jinak v reálu vyletěl. Já jsem letěl jak brám, já jsem u Osnabuliku teď. Ty jo, my jsme kde, ty? Zlatko. Prcha? Jedeme do Linkopingu teprv. Co? A za chvilku budu mít před sebou tu okresku smrti, jo. Uvidíš si to, já jsem to byl 4x dneska. To je prytěle. No, prytěle, jdeme staré. Ono, když jsem jel, tak asi dodělám to cigáro ještě. A, jo, ty máš vlastně to rychlý načítání. Cak, cak, cigáro hotový. Já si trošku otočím volant, když to nebudu řídit. Já nevím, kam jsem dal popelník. Jo, tady. Ty vole, mít teď páky, tak jsem v prdeli, ty. Ty vole. To řídíš nohama, ne? No, nohama, no. No, to je luxusní, ty vole, může se napít a tak, ty vole, a fakt jenom držím plyn. Když neříkám, jak je ta stolička, jak má uzunky ty nožičky, tak ty mezi ty pedály, teda na ty pedály se trefit, to je na hovno. Mám nohy křížem tyhle, že vlastně přidávám plyn pravou a brzím pravou. Ale si musím koupit ten stůl, to mě sere, v práci se vyhazovaly dva krásně obrovský stoly. A domů si nemůžeš vzít ani jeden, ty. Ne. Ani koupit? No a koupit, no oni byli jako poškrábaný a prostě špinavý od prachu a takovýhle, že jo, takový tě zašlí. Jsem říkal, no. Tyhle to doma mě vadit nebude, že když tak se na to hodím nějaký sklo, si seženu. Hodím na to sklo a je to, no. Bacha lak. A tě nějak ujíždím. No ty máš Jaffa, ale víc. Jo. No, tak to za chvilku stejně půjdeš přede mnou. No a nebo udělám zase tu vychcávku jako předtím, zablokovat všechny pruhy. Hodit brzdu, otočit to. Se tam zaseknu a nikdo nepředjede. Já jsem auto, jsem na klidně to zase na ruce. Saka. No ty se pak rychle naštěš a stejně ujedeš. Jo. Ty vole, to se nevymakal. To chce novou strategii. Jo, 165. A tak 164 teda. Ty vole, ono mi to vyvoje až do nohy, ty. Tak. Jsem na okresce smrti. Tak hodně štěstí. Jo, jo.
kontroluju stav, 0,17, 17% na návěs. Já si děkuju tak 30-60. Ty vole, to nejde nám. Já se to přijde. Jej, smrý se. Já rozhodně. Ta první to dostal. Jel proti mně do protisměru. Dal si tam posadit? Já jo. No v ulice smrti se stejně nevyplatí. Když se naštěš, tak pak tam skáče ještě. To nevadí. To se naštěš znovu, až ono odletí. No jo. No, ale to, ty se tam naštěš všechno, že jo? Ale mě to trvá třeba minutu a půl, mě se to naště. To tam mezi tím jde někdo jiný. A jak bych byl udraven na ty vole jako stupidní řidič, ty vole, ve videu. Jako třeba Fory, ty vole, jak jsem mu načetl do cesty. Já jsem si to nevyfotil. Co jsi nevyfotil? Udravena. On tam byl, jo? On byl přímo před mým ksichtem, vole. Já si mu dát report a napsat mu Redzbán, teda Redzbán. On tam s někým vymátil a já jsem tam projížděl. Ty vole, ta čára mezerná vypluje až moc. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, co to je? Ty vole, autosave. Oh. Tak tohle asi neustojí. Oh, ty vole. Yeah. Sorry, promiň. Měl jsem uložený. Co myslíš? No, já už jsem viděl, jak jsem tě přihlátil. Ivátku, počkej, nehybej se. Já už jsem to dal načíst. To nevadí, já už jsem si to sejfnul. Uložil. Chceš vidět, co mi dělal? Pojď. Co mi dělal, najdu. Hej, Remestar, koukej si na toho hejdla. Ale to bylo fakt nechtěný, co se začal houpat. Dívej, co mi udělal. Dívej, co mi udělal. Ve vzduchu je, počkej, já to mám nahrádé, ve vzduchu. No já právě taky, tyjo, jak jsem tě nabral, boom, tyjo. A pak si říkám, tak já jsem tam rychle taky autosave. Doufám, že budu rychlejší jak on byl, a pak přistal na mě. Počkej, to se ti jako ještě nenačetlo? No, teď se to už načítá. Podívej, jo? Vidíš mě? Ty krávo. Takhle mi to... Ty to ses tak rychle načet, jo? To mě, takhle mě zjebal, hajdu. Ty vole, dít si mi a hned ses objevil. No, všetě jsme. To se mi nelíbí, ale. SSD disk. No to se mi nelíbí, ale... Hele, já tam chci To je šikana. Já tam chci taky to, co máš ty streaming, je tu ten multipla. Počkej, jaký streaming? Ty tam máš napsané Remestar a pod jménem máš streaming, ET2, multipla. Jako ve hře? Ne, prdala. Dobře jsi mu dal. Streaming, ty. Jo, myslíš na tom, na Twitchi? Jo. Jo, tak to se dá nastavit, to tam máš v nastavení. Mm-hmm. Stream mode, nebo jak se to tam jmenuje. Jo, jo. Twitchi neucho? Teda jsem to s tím kabelený s bahami. Je to Mercedes, ty vole, přechouku by vedle mě, teď už tady není. Ty jsi mu dal, vole, kafu? No, já jsem zrovna čuměl do tabu, jsem hejbal myší, ty vole, a nedokoukal mu ze zrcátku meďák, ty. Ah, ty vole, ty vibrace. Ah.
no. Dostal jsem 9% jenom za škrtnutí, to je pěkný. Takže bez poškození to už nedojedu, to už je jasný. Já mám 43% na návěsu. Co tam děláš? Ty jo, teďka jsem se vyhloval po nějakýmu Poláku i ve Škodovcevo a on to napál vedle, ty jo. A trofil kamionu a další vole letí o kamion. Jsi z něj udělal střelu, jo? My jsme taky letěli. To bylo velkým větrem, ale to může být. Jo, já jsem si říkal, že mi to nějak poškrabalo kabinu z levé strany. No, to je tím, jak jsi spadl. Aha. Spadl jsi na levou, doufám. No, na levou, no. A dvě škodovky se potkali a vypoudali se. Tak co jsi říkal, kolik máš procent? Ale řeknu ti to takhle, mám furt 17. A jednou na čtení. A už je docela super, tyhle, okreska smetí zatím pohodě vypadá, zatím. Nedíkej ho, až nevím. Až na první hranice je super. Německo, Nizozemsko. Já mám vlak. Chudáci. A tak už ne. Cože jsi říkal? No, při chvilku ty metry naskakovali, ty zase ubejvaj. Já už tam mám 150. No, 149. 150. Tak, hoď tam tu devítku, 159, 160, no tak jsem pofou rychlejší. 161, 162, 161, ty vole, já ho mám přijíždět zatáčce, jo, to se posral. Dobrý. Ani ne, to pímila. No, já se bojím přijíždět zatáčce, dopadá to mě katastroficky. Já jsem bezpečný řidič, ale zpravidla, když přijíždím v zatáčce, tak vždycky ten druhý zničený se převrátí. Nevím, jak je to možné. Jo, jsem na Bahama. Co si to bere? Tak jsem byl furt na boku. Teď si moc nevěřím a ještě furt držím. ty vole. Na ty vibrace budu muset ubrat, ty. Ale jestli to nedáš, tak si lama. No tak, 170. Jo. 169. Už ten se klesal. Svodidla ne, lak ty vole ještě do toho. Jej, ne. Jo, ve 130. No dík vole. Je, ty vole prázo svodidla. Zaprosil jsi mě na 800 km za hodinu. Nic jsem měl 130.
Já jel 170, vole. Ty píčo, to si tam letěl v takovýhle rychlosti. Jo, to je v pohodě. Já jsem měl co dělat, abych to ve 130 udržel, ty. To je v klidu. Ty nemáš ten gig, ty. Jak se tomu říká? Drift, to je. Co mu říká bato? Drift, že? Ty nemáš v rukách ten grip, čím na tom hlavu. Já to řídím jednou rukou. No, já to radši řídím oběma. Jo, na rovince taky řídím jednou rukou, ale když jsou zatáčky, tak radši dvěma. Spocený půlky, ty. Jsem to viděl na boku. Je, já jsem to nenastavil. Ty vole, mítná brána, trefím se, ona tady byla vlevo vlastně. Vpravo, ne? Teda vpravo, už to vidím. Pak byla vlastně vlevo. Aha, ve 158, jo. Tybo, ale já se netrfím na most asi, jo, dobrý. Tybo, to si mě rychle dohnal, ty. Tak mám sice 3%. Kde byl toho všichni schodidla, tyba. A od těch schodidel se... přímo přede mě, tyba. 170. A já už se nemohl... reagovat. Hmm. Ve 130. 170. Jenom jsem viděl, jak letí od těch schodidel. To je, to ne, to je dát, no. Ale to už jedeme, jedeme skoro 20 minut, tyjo, už máme půlku trasy za sebou, de facto. Jo, jo. Jej, neskákej. No, už to kalím rychlejš teda než předtím. Furt rovně, no, že jo? Jo. Jo, furt rovně, jo. Jo, mě navigaci budu najít. Jsi koupil novou, oh. Tyjo, tam máš určitě ještě něco starýho. Chceš koupit novou navigaci? Já vím. Přepočítávám. Otočte vozidlo. Jo, jo, to říká. Po 200 metrech zahněte dole. Přepočítávám. Vím, že já to trasu zamastavuji. Ty vole, podívám se na hodinky, kdo mi píše, ty vole. A vymlátím se. Je, kačka píše. Ale já nemůžu popřát na dobrou noc. A já jsem v prdeli. Je to? Jsem úplně rozmácený. Jo, ale chytlo to ještě. To už nechytlo. Mám počkat? Tady? Někde? Skočím do nějakého servisu. Tady máš hned, odemce. No, takže mě to hodí tam. Tyba, co se stalo, že mi píše? Portlo ti to do Odense? Mrknu. Tyvado, kam mi to hodilo? No tak, ukáž. Kobe...
Kobenhavn. Takže bohužel ne. Ty vole, tak to brzy. Ty vole, debilní hodinky, ty vole, furt vybrujou akorát. Já si myslím, že ten volant vybruje. No to mi vybruje furt. A budu muset taky utlumit ty vibrace, to je to, kolikrát vybruje, že mi to vymlátí ruce, ty. Ta čára ještě jde, ty jo, ale horší jsou bouračky, ty. To jo. Řídit a psát zároveň. O, jde spát, to, takže to bude dobrý. A červená, krása. Když akorát hod. Ty vole, teď mi padne zelená, ty vado, to si dělá prdo. Teď jsem zastavil. A dát na to 18-tunový návěst. To by ti nejelo. No musel bych to hodně zatížit, čuma. No ještě 170 koní nebo kolik. Ty už zase červená, to si dělají srandu. Ale nikdo nejede, Vašek tady není. Vašek ti to platí. A jak když bude dělat, že neslyšel, tak je to dobrý. By to ještě projde. Vašek už není Vašek. Jo, on je nějaký ten Brumba, ne? Nebo jak se to přejmenoval? Mám vás. Mám vás. To je značka. No, už není. Kudá, jsi silný čáři. Idiot, tvá. Ne, už mi zase přijde další zpráva. Dvě dokonce. Ještě že nejde na dálnici, to snad stačím přečíst a bude psat. Doufám, že někdo nebude předjíždět. Sorry. Ne. Prominu ho. A zároveň. Proč se nesmí používat mobily, ty vole, za volantem. Ale už jsem u toho mostu. Tak to chci asi na startu. Kobyl
co mám pod kapotou a nejede to. Věcu a pak pojím okresku smetí jen tak, no. Ježiši, ty jste, co to je za zatáčky? Ty vole, potřebuji tu zprávu dopsat. Tak už jsem u Odence. Já už jedím za notečku. Jsi nějak ty konce celou trasu furt jenom za mnou. Teď mě to nějak došlo, ty. A jsi rychlejší, ty máš to silnější. A jsi furt ale za mnou, stejnou váhu máš. Ty čekáš, že se někde vymrná, viď? Jo. Já jsem bezpečný řidič. Jo, to jsem viděl, ona to byla ale náhoda, to bylo skválně kvůli videu. Aha. Aby to bylo trošku živý. No právě, aby to nalákalo lidi na koukání. Sedím, že to maličké autíčko utáhne ten vlak, vole. Ježiši Kriste, kde jsi tady vzal? On je tady už dlouho. Kdo? No, já musel ten nákladňák přede mnou. Počkej, jo? No, já tady čumím na telefon. Ty vole. On mě ještě zasne, ty. Já nechci, aby si psal, ty. Ty vole, sloupek. Na. Ale na kolech, ze 100%.
Hele, mám 100% a jedu jo. Ty krása. Počkej, až jí to umře, vole. Nesmí. Tyvo, co tady je za město, ty vole? Teď tady dlouho žádný nebude, doufám, že to nechcípne. Já nechci neutral. Máš 100%, jo? No, 99% na návěsu a 100% na tom, na tahači. A furt to jede, ty vole, 100-100. Ty vole, ta skána je nesmrtelná. Hlavně, ať nechcípne. Ne. Jo, tady dochází ti palivo. Ty vole, to jede 80, 87, cože? No, máš 100%, co čekáš, vole, máš na pětce. No, mám A9. No, 85 km máš. Motor se lhal. Jo. Aspoň do města, aby to dojelo. Jo, nastartovala. Nebo ne? Ne, nenastartovala. Jo, kiel, máš tu kiel, vole. No, ale 45 tam asi už nedojedu. Já jsem to chtěl pověřit. Ale nastartoval. jede to i za stovkou. Nebo ne? Aha, ono to jede z kopečka. A já už se tady gaduju, ty vada. Dělej, portuj se, mám tolik času. Ty vado, tak to fakt budu muset odportit. Tak. To je red bank. Bezpečná jízda, to je vidět. Vá náhoda. Za to může telefon, přišla zpráva. Budík už informuje, že čas jít spát. Ty vole, ne. Zkoušej to. Tak nevím, jestli jsem na správný dálnici nebo ne. Jo, z Kielu vyjíždím. A já jsem byl přes tím, přes trajektem. Tak to jsi daleko od nás. Hodně daleko. Tak jeď.
tabák tady. No tak jede. Budeš vyjíždět jakou stranou? Chci první nebo to druhou? Myslím, že to tou spodní. Tou spodní, jo? Ok. Tyjo, ale... Já nevím, jestli už jsem na tu dálnici nedal, čevoče, protože jsem vůbec neodbočoval. Jo, až další nájezd, takže ještě jeden. Jaký nájezd, já budu podjíždět. No, jako by na dalším sjezdu sjížet na tu dálnici. Jo. No, už jsem tady chtěl... Já se divím, tyjo, že fakt jdu na nějaký divnej dálnici. Jo, budu sjíždět, ano. Jo, to mám na tabu. Konečně si to zdulo. Jo, ty seš někde blízko, koukám. Jsi ti šlesa. Metu, ale furt... Jo, díky, díky. Šťastnou cestu, zatím je to cesta pláče a utrpení. Jo, když byly rovinky... No, na YouTube píše. Do Vašiště? No, Vašek, no. Jo, teď tady budu sjíždět. No, ten by ti měl vynadat, jak je. Tak, zdravím. Já taky. Je, ne po dvou kolech, zápomeň. Krása, chvilku rovinka, tak to cigáro aspoň nedělá. Tak jo, tam dám trojku. A teď můžu nahrávat, jak se hakem vysekám. No, tak to zkus. Ale no. Už to krásnou jízdu. Ne, jo, myslím, jako až se vysekáš ty, ne, že tě vyseká. Já ti právě teďka ukážu, jak se jízdu. Ty vole, teď je to sama zatáčka, krucina, ty vole. Právě ti ukážu, jak se jízdu. No, já jsem si chtěl udělat cigáro. To budeš kopírovat mnou, tak nespadne. Pohdy čekal na mě, jo. Super. Je, vás, do prdele. To už za mnou někdo nejede, tyjo, tady kličko a požraj. Ale to benzínka, asi si jdu ještě na benzín. A nebo až na další. No, mám jenom 300 litrů. Já 378, vole, kvůli toho jsem prdil. To tam krásně mohlo jít. No, tak na podvou, jak ty, ano. No, a to bylo tím, že jsem cuknul brzdou. Yeah. Je, ta mamka mi teď na to. Pěkně napsala. Pojďme se opravdu. Dobrý, dobrý. To jsi zrovna hladu. Mhm. To jsi zrovna hladu. Jak se za mnou ten návěs houpe, ty. No to nevadí. No nerad bych, aby mě vzal s sebou, ty. Ale to tak,
10, 70 let, ty vole. Na to budeme koukat. A to za kupon dojete. Vyberej tu kurva jednu formu jinou. Tady prostě. No ale furt to tahá na bok, tyva, už je těma, těma zrcátkama budu líbat pod, podlahu. Ty vole, to ty vole, to se souklo. Ono to tahá, jdeš. Aaaa, pozor, stojím. Máš auto safe? Ne, ale tak udělalo jo, to jenom 11%. Já měl 11%, takže to je dobrý. Ty kráso, ale to jel po dvou kolech brutálně. Dobré, dobré, tak já si jdu načíst. Jo. Protože jsi stál před všechny druhy, vole. Tak takhle brutálně jsem si ještě nezaskákal, ty vole. Jo, ty mi kazíš můj radost. Ty mi to kazíš tady. Kdo, já? Tady krásně, jo, tady si krásně jezdím po dvou kolech. Jo, já jsem měl taky po dvou kolech, ty. Ale ty moc, ty to moc půjkáš. Jak jedeš, tak ty uděláš toto a potom ty musíš pomaličku, pomaličku to spouštět dolů nebo na, nahoru nebo takhle. Nesmíš rychle, jak ty uděláš toto a... No já se snažím jemně jako s dívkou, ne. Ale na ty ženský moc jemně, jemný nejsem. Musíš, dívej se, jak jedeš a už padáš. Tak nepadne, že to strhneš do, rychle do, jako doprava nebo doleva, ale ty musíš pomaličku to vyrovnávat a jestli už padáš, to musíš. Vyrovnávat na druhou stranu. A ono ti to klesne, ono ti to tak pomalu klesne potom ten návěs. No já když vidím, jak ty zrcátka už škrtají o podlahu, teda volá no a to, no a to já bych to někdy jazykem lízal ten beton. Ty krásy. No a dáš to. No jak se to houpe, tak si ještě moc nevěřím, no když se to fakt houpe moc. Když se to houpe hodně, musíš pomalu a hned brzdí. A ti to hodí do smyku a musím na levou stranu. Co 40? Jsi projel, jo? Jo. Tak já uvidím, tyho, na kolik to dám. Ty asi dám radši autosave. 144. To je moc. Moc, jo. 135. To už jde. Ty vole, jo, hele, vybral jsem to. Na vteřinku po dvou, ale šlo to. Ty vole, jo? Luxus. Říkám ti, pomaličku. Mají jít do otáček, jak správně máš, jak ve formuli. A nemůžu se stát, jestli se... Podívej se na moje videa. Oslo, je to třetí video. Podívej se. No, ty tam najíždíš docela dost drsně, no. Jo, ty zkoukal? No, na pár jsem zkoukal, když jsem je teda přeskakoval, hledal jsem spíš kraše, ale... Když kolik já vidím, jak se ti to vyklání a ty zrcátka na podlaze. Ty vole, benzínka. A, co se dá dělat? Doufám, že těch 190 litrů ještě vydrží. Jo, to vydrží. U České republiky tam je další benzínka. No, já si myslím, že někde až u Prahy bych mohl teoreticky jako poslední místo tankovat. Mám palivo na 580 km, ještě mi zbývá 613. No, ale ty... 613 km? 608 km mi zbývá ještě. No, 300 km. Já jedu, tak nevím, jestli do Brna nebo do Ostravy. Do Ostravy. Do Ostravy. Jo, já jsem měl 100, já jsem měl... Co jsem to měl, měla? 61 tun. To můžu nadávat. Tu lokomotivu? Jo, lokomotiva. No, 167 jsem si měl. Ty krávo, ty si táhnu ale z kopce, ne? Ty? No. Jo, protože tohle jsem si lokomotivou ještě nevytáhl. Já jsem byl rád, že jsem vytáhl 140-150. Mám důkaz, je to na diskotku. A na stranku. A na ani na diskotku. 102. Ty vole,
na výjezd. No, dva. No to, na takové prudkým se ještě nevěřím. Stopkou to musíš dát. Jo, mě se sekla hra. Jo, Jiříku, to se mi stalo tady, že jsem byl stříkat včera online. Ty vole, stovkou, A jsem mimo. Ne. No, vylítl jsem. Ale nepřevrátil jsem to. Můžeš vyletět. No, úplně jednoduše, začal jsem brzdit. Ale začal jsem brzdit až moc pozdě. Aha. Jo, vaše jak prý kouká na všechny tvoje videa. Jo, a co říká? No, že kouká na všechny jaké nový videa. Ježíš, co je? Jdeš 61? Můžu mi to... Sakra, odlepře od toho svědět. Přijíždět nebude, volant nedrží. Co mi troubíš, jsem v ostatném trhu, jeden... No. Se tam rozbí, idiota. Jo, už tě vidím na tabu, 500 metrů. Ty vole, to je čurák, autosave. Ale sekne to do třetího pruhu do levýho. Chceš si hrát? Já to mám stejně, kámo. Fakt chce hrát se mnou? Tak já co budu radši. Já tam mám safing, vole. Co blázním? V pohodě, ale co blázním, mi nic neubere. Můžu hrát jak chci. Ale on asi ten safe neměl. Asi ne, no. Tak, tady to rozpacháme na 180. Ty vole, 85 litrů. Už to chce na putě benzínku. Pohodě, já zvládám všechno. Aha, protože já mám zrcátka, když tam vidím Revestara, tak vím, kde mám jen. Právě, že když mě vidíš v zrcátkách, ty jo, tak je to špatně. No vlastně i dobře, protože tě nevymlátím. Děkuju, Pak mě si najíždíš. No já tě nechci vysekat. Tak si trošku přibrzdí prosím. No budu muset, protože už je tady benzinka, mám 60 litrů už. Ty vole, přibrzdí si. A dívej se, koukej na mě, jedeš, ano, nějak jedeš, tak už víš, že ta otáčka už se otáčí a otáčí se k ní. No jej, jsem škubil nějak moc. Ale vybral jsem to ještě. Je, ty vole. Takže couvačka.
To ale s tím volantem se fakt i luxusně zatáčí. Co uvá, ty? Já neumím. Já umím jezdit, neumím kluvat. Ten si detail, ale... No tak, tankuji. Ale já jsem pár bezpečný řidič. Ještě jednou, prosím tě. Takže já jsem bezpečný řidič. Počkej, jaký dříví? Co? Já jsem tě tak nerozuměl, jak jsem tankoval, mám tankování moc Říkám, že já jsem bezpečný řidič. No, nevím, asi tě budu muset taky vzít jako killera. Jednou víkendu vás budu muset učit, jak se řídí. No, tak toho vem, no. Toho jo. Protože když se nějakom čekat ty zatačky, tak to i já se potřebuji. Ale zjistil jsem, že s tou lokomotivou to No, ahoj kluci. Ahoj. Ahoj, ahoj. Jak to jde? No, jde to, ale jde jo, to. Teď. Asi máme první, co? No, a tě radši pustím. Dogalaj. Ah, někde razíte, chlapci. Kde vás najdu? Na dvojce, na trojce? Na dvojce, no, na dvojce. Je najdeš na dvojce, a mě je za chvilkou už nikde. Tak aspoň někoho, s kým bych si mohl ještě dát večer nějakou jízdu. No, já se dám ještě jednu. Máš raní nebo odpoledí? Kdo? Já? Raní? No, moje babička ne. Raní, já jsem si to myslel. Nic já, majitel. Zase tady budeme... Zase mi dva, Jirko, jo? Jo, jo, já jsem teďka razím do Galvaj. A okrce smrti a mám to 60 kiláků. Tak, když vidíš, že to tak pojedeš na tuto stranu. Já se jdu pojedu do Kalé, co se tam děje. No, já se jdu teďka pod tou... To jsme nevybrovalo celý. Tím od tam. To nevadí. Jsi na za mě škodovka. Tak pojedu. My máme Kalé tadyhle. Jestli si stavím televizi, abych vás lépe slyšel. To musíš mít velké uši, abys nás lépe slyšel. A velký oči, abys nás lépe viděl. 150. Já to tam na 140. Tam si dal to safe. Jsem v Kale, Kale na dvojce. Je tady 90 lidí. Kam jsi odbočil, Hakene? No, ty jeď rovně, já jedu do Brna. Do Ostravy. Jo, aha, to už jsme v Čechách, jo. Jasné. To jsem ani nepostřih, ty. Ej, ne na bok, ne na bok. Dobrý. Ustál jsem to. Jo, jsem se tady zapotil teda. Jsi tady vidím v Kale za zelenou tečku. Jo, jo, jsme. Do Tamburku, ale to by to do Ostravy vede trošku jinak, no. Do Ostravy ty to vede ještě trošku dál a pak. No, ještě zbývá 390 km. 120. Je, no, to budeš dřív. Teď tam ti po dvou. Já už po dvou nechci. Mě to stačilo teď, ty. Tak, to vybáš, ty se bojíš. Á, no tak selhal. Já, škodovka. Pojď, škodovko. Tam si auto stají vrátky. Jeď. Jirko, jak to bereš? Už je velké oči. Spoučené zuby. Tak, prosím, si do otáčku tady vymrdá.
Protože tam ty pitomci nezajedou, ty vole, takhle vyleček vyčnívají venku. Taky mám rád autosave. Budeme se hrát autosave a má čuráčku. A tam je to... Ne... Pojď. Tak co Jirko, co vymyslíš? Pojď. O, ježiš, ty jsi tak pomalej. Ježiši, ale... OK. A já mám... I'm is autosave. You are is not bad. Ale tak co tady předvádí, ty vole? Ty vodo, vem si ten návěs a jeď už do prdele, ty vole. On to ještě chcípne, ty vole. Tak jo. Tak já jsem se načetl, on se převrátil. Jaja. To končící video je trošku... Chudáče, Bobo je ještě malej. On se převrátil. Za mnou jsou sáček. No já jsem u tebe, Jirko, ale nějak ti špatně rozumím. To byste všichni museli jít na jedničku, tam to neblbne. Mhm. Kecárna jedna, kecárna dvě mu to docela ne, kecárně jedna ne. Jirko, tak napiš kam, já mám, jestli mě Jirka slyší, mám Krakov, Oslo, Rostock, Clermont, Groningen, kam máš ty, napiš. Jo, protože tady není nastavená maximální hlasitost. Teď už to bude v klidu. Teda asi to skvalita. To záleží na připojení internetu. Tak pojď, budeme si taky další hrát, vám posejí pamat. Ne? Ty ne? 11.23. Já to nechápu, i když mě převrátí, víš, že já si hraju s autosejfem, se brzdím, aby on se tam rozmlátil, i když mě rozmlátí, tak já se tu, ale on stejně, on ty autosafety nemá, takže on musí do města, to má za logiku. Nechápu. Kale. Mi to ubývá, co Kale? Ty zakázky. Ty vole, on si fakt dělá prde, on mě tady v pen zablokuje, ty vole. Normálně, hrej si za autosafama, vlastně ho ty máš já mám krátky, já se tím mám už hrát. Já se tu musím prchnout. A pak se do tom vrátím, počkej chvíli. Praha, hlásí se vám Praha. Ani. Já nevím, co máš za zakázky. Jirko, jedeme normál, jo? Jo. Mám tady nejdál do Segedu, pak tady mám
Södertälje, Vídeň, Glasgow, Lyon. Počkej, já si tady kouknu. Ne, kousek, ale no, kousek ne, no, to je dolů. Jestli chceš hrnku, tak no, asi 10 minut. Nebo Gash, anebo Clermont. Jestli chceš, tak 10 minut, asi před koncem streamu. Clermont je kousek vedle, čověče. To bych měl. Lyon. To bych mohl jít s sebou do toho, nejdřív do toho Clermontu a pak do Lyonu, co ty na to teda? Jo. Tak já si jdu naložit Lyon, jo? Jo. Sejdeme se někde. Má sundaný nápis, tyho, dá ho úplně napříč, tyhle v tunelu. Jo. To je úplně ještě před nápis. Povezu mléko. Já nevím, co povezu, jenom se potřebuji tady odsaď vymotat. Protože tady je to na houby. Pitomcí do prdele. No? Pojedu směrem k tomu přístavu. Tady to toho servisu a tak. Já vím, počkej, asi naložím. Jo. Ale asi vím kam pojedeme, dáme si spícha někde u sjezdu na přístav. Tady no. Je hrozný mrdník. Tady je, no. Ale je to strašný. Děl mi tam chutě s tím cigárem. Takže já si nastavím jako první teda Clermont. Dobře. Ale u sjezdu na tunel si dáme spicha, jo, Jirko? Co? Kdo tam tu lítalo? Já tu úplně celý obědu, já pojedu úplně okolo. Jak okolo? No ne, že nepojedu přes centrum, ale že pojedu... Já jdu za tebou, v podstatě já tě vidím. Jo. Ty to taky bereš tudy. Je to nejlepší, že se tam odtud. Vysedeme se na tom. Já musím počkat na červenou tvář. Remiku, je to jedna minut, jedna hodina, dva, dvě minuty. Pak se dívej. Jdeš mi lásku? A odpálil jsem ho už. Jsem se ho zbavil. Zmrda. Ty vole, tak doufám, že nestačí přeparkovat, tyjo, než vyjedu. Ty vole, fakt tohle z toho, ty vole, Poláci zasraný, ty vole. Tam by to fakt chtěl vyhodit všechny elektrárny do vzduchu, ty vole, aby neměli na čem pařit, ty vole. Já ty zmrdy fakt nesnáším, ty vole, polský, ty vole. Úplně každou hru, kurvěj, ty vole, úplně každou, ty vole. Vodko, Elvíku, úplně všude, kde jsem hrál, tyva, byli Poláci, tak to stálo za hovno, tyva. Já se ani nedivím, ty vole, že za druhé světovky byly na pokraji vymření, ty vole. Dělej, načti se, než to přeparkuje, ty vole. No, teď mi spadne hra, ty vole, no to si dělá prdel. Krašet hra, ty vole. Kanasera. To jo.
A, já tě vidím, tak já tě vidím. Abo kostu taká toho. Dělej, ty vole, to paní správce, ty vole. Tady se si můžu prát o debile ruskej. Co? To nějaký kresen, ne? To nějaký... Asi neví, co to je přednost na kruháku, vole. Nevěděl, co znamená autoplace. Ne, neví, vole. Tam je nechce pustit. No, koukáš, že se mnou někdo souhlasí, ty. Tak to zkusím tady. Bubble byl jeden, ty vole. Fuck bubble. Zkusím jako tady. Máš si sternu, Jirko, veď? Jo. Já jsem před tebou. Já jenom, že jsem zahlíd cisternu, tak jdu zažil ty. Jo. Pohoda. Já to mám autosave, takže mi to nevadí. Potřebuji si vymutat tady odsaď. Já taky. Ty vole, už jsem mohl být načtený, ale třeba toho debila i v oběd, ty vole. Já jsem autosave, juvárno. Dvě... Doprava nahoru, jo? Mně je to jasný, už tam zahybám taky. Jo. Dělej, mačky se. No, máme klid. No, tady už je to klídeček. Tak, můžeme vyrazit. Jo. Ne, teď už ne. Už jsme popal. Čím jedeš? Dafíke. Jedu. Tak to ti budu značně sekundovat. Mám maníka. Jo. Jak se mi furt nezdaří, a já si furt pletu asi státy, ty vole, ale nějak se mi furt nezdaří splnit ten event, ty jo. Mně přijde, že už jsem měl z 12 států. Co už musí. Jo, vlastně startu na volantu. Ale tak pruser. Musím dojet někam do nějakého města. Já jsem čuměl úplně někam jinam a rozbil jsem se držku. No samozřejmě to stačilo přeparkovat, ty vole. Já se na tohle vyseru, ty vole. Debile jeden, ty vole. Já tě sejmu. Chyba tak na startu. Dělej na startu, ty vole. No, natáhače se, teda natáhače 71%. Ty jo. A čo měl blbec jinam, ty vole, no. Ty, jestli mi to spadne, jdu na trojku, ty vole, protože tohle z toho je fakan zasranej, ty vole. Dělej na čítej. To jsem nezažil, tohle, ty vole. Jo, já bych to snad do něho narval. No teď jsem to není narval, teď jsem to dal načít znova, ty vole, mě to přitím stačí přepakovat, tak mi to spadlo, ty vole. Jako lajs nechci, ale já nenastartuju už. Ne jo. Až tady mám počkat. Hele, já jdu do kale, počkej tady na mě, prosím tě, já jsem blbec, ty vole, tak jo. Tak já jdu ze psem. Skoči ze psem, já tam mezi tím dojedu, jo? Jo, dobře. Já jsem ne tady. Ty vole, krašen hra, ty vole, to už si dělá prdel, ty vole. To už si ta hra zasraná dělá prdel, nikdy mi nepadala. Vypíčenej tunel, ty vole, už začínám být nasranej, ty vole, kvůli jednomu debilovi, ty vole. Ukonč tu úlov zasranou, ty vole. Ty vole, teď to tam bylo volný, ty vole, někdo tam stál, ty vole, nebo jel, nevím. To mám za co tohle, ty vole, co jsem komu udělal dneska, nic. A Miky, ty drž hubu, nebo když dostaneš, ty vole. Ty si k němu do háje, ty vole. Ty vole, asi začnu volit taky trávu, ty vole. A chlosta. Myslíš, že to bude tím? No, já se ani nedivím, že lidi kůli a chlastají, ty vole. Stačí chytnout jednoho debilního Poláka, ty vole. A už bych do sebe na 2-3 jointy, ty vole. A flašku vodky, ty vole.
já doufám, že tam nebude stát už. Je, já se vlastně můžu podívat na to. Co? Na týčko můžu na mě odkupat už rodina. Ale no to. Jak si budeš muset převadnout? Dělej rychle, než se načte. Dělej. Onem. Tak buď odjel, nebo se ještě nenačet. Ale spíš odjel. No konečně, ty vado. Jak nemůže šáhnout do monitoru, ty vole, chytnout to pod krkem na druhé straně a druhou komu dá pěstí, ty vole. Ty vole, kež by to šlo. No, ty vole, takhle bych jim to rval do toho ksichtu, ty vole, těm šmejdům, ty. To by bylo zbytek držek. Takových lidí ve špitále, ty vole. Ty vole, jedu určitě do té Ostravy, ty vole. Teď jsem projel hranice, ty vole. Ještě jsi si nepřejel. No ale mě je divný, že jsem přejel hranice a ještě mi furt zbývá 300 km. Stojí už. Aha, ono mě to netáhne přes Prahu. Mě to táhlo přes Dresden, teď jedu přes, na Wroclaw. Nebo jak se to vyslovuje? Na Wroclaw. No a pak Katovice, aha, tak proto. Takže jedu Polskem, ty vole, no to jsem ještě nadšený. Já vždycky většinou teda koriguju, když tak se koukám do mapy, kudy mám to žena, koriguju to. No já jsem bude čekat, že mě to potáhne přes Prahu, no. To už jsem si dál neskontroloval. Když si chytnu ještě takový dlouho blba, tak to odinstaluju, ty jo. Já blbně. To já bych mu nejradši ten počítač projel silným magnetem, ty jo. No, určitý výrobci počítačů by to určitě přivítali. Co udělá zátěžová zkouška, jestli to ten počítač vydrží. Uh-oh. Takhle ne, kamaráde. Ty vole! To je nějaký Vladimír, to je Rusák, který dělá průser, vole. Ještě bůra rozstředových svodidel, to je vůl. To je nějaký bugan. Co to máš, tam? Hajta, krajta, tady ucpáno. To nemáš na vás na ty místa. Tyhle ten Rusák je ožralej. Dvě plošky vodky za volantem, ne? To jezdí až tak hrozně, jo. Bys musel vidět, to nejde popsat ani. Já jedem. Jezdím líp po 15 pivech, ty vole. Auto safe. Jde levit. A tam má fungus. Jo. Tak jdeme, staré. No. Mám důkaz. Že levituješ. Jak levituju? Takže za to chci 100 euro, nebo to zveřejňuji. Že letíš. Tak. Počkej, jak letím? To teď můžeš jenom blafovat, že? Já mám fotku. Já ti klidně pošlu. Ukázaná platí. Tak, tady máš tady jednu fotku. Tipe. Tipe, tady levituješ. Tak, tady. Tak to jsem zvědavej, ty. Je, po dvou kolech ne. Do prčic. Tak postavil jsi to.
Jo, takhle levituju, ale to se nebyl já, to řídil někdo jiný. Aha. Není tam vidět moje jméno, tak je to dobrý. Já to můžu, počkej, já to klidně můžu ještě... No, ale to už jsem na zemi. Super, já ty taky, ale... Tak. No, ta... Nehodu bys mi mohl, jo, jako přišít, to jo. Takže zase můžu říct to, že ses tam vymlátil, abys nějak reportoval. To bude rána, to bude rána. Byla to rána. Máš něco rána, pak jde. A tady bude nějaká brzda. No, sakra, tam už je vidět nějaký. Už něco vidět je, nějaký nápis. No. Je, tady jsme si to. Ale to jsem neřídil já. To řídil někdo za mě. Někdo se mi prostě hacknul do počítače. A škodil. Kopitva. No, Jirko, já jsem zde zůstal vyset. Ale tento člověk. Tady to někdo schválně brzdí. Jo. A mám ještě počkat. Ještě chvilku, prosím tě, už se to začíná rozjíždět, ale tady tě někdo schválně brzdí. Jo. To vypadá, že tam někdo zastavil. Tak, a tady nějaký... Tady mi to nabral. Au. A teď to zdržuje. Toto video si střiháváš. No, to je fotka. To je fotka, ale já to si střihám. Jo, takhle, nevím, že tam vidím play. A ty jsi mi narval přímo. Tak mě někdo zezadu se sejmu. No to ale se budu muset pak podívat k tobě, tyjo, jak to vypadalo. A postavil jsem se krásně do protisměru. No jo, vypadalo to vždycky... Dobře jsi jako by levitoval. No. To byl lag. Nechceš to vzít přes to? Lag ve vzduchu? Přes... No to je náhoda, to se zrovna sešlo. Jirko, teď mě to. Protože stejně jsem musel do přístavu. Stejně jsem musel do přístavu. Do takže... přístavu? Do a pak to? Jedu do přístavu, tam to nejde projet. Sice ten save je drzbý, ale... Tam nějaký pitomec prostě zablokoval oba dva pruhy a nejede. Takže jedu do přístavu. A já se pak u tebe podívám na to video, ty jo. Jo, je to přesně, kdybyste chtěl vy, abys to nehledal. Tak je to 13.46, no to snad nezapomenu. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat, ta levitace. 46, tak, to tak. A teď se do mě jeden hezky trefil ty vole, dobře jsem udělal několik otoček ve vzduchu. No jo. A dopadl jsem na všechny čtyři, ale proč? Bohužel. Tak jo, pak mi napíš, jo, na Discordě. Čau, čau. Čau. Čau, ahoj. Vidíš, Miki, kam se sereš? Ty to máš furt okolo sebe samý problémový řidiče. No. Jirku, mastím do přístavu a za chvíli budu Miky, u vlaku. U vlak? Jo, jo. Ale vydrž. Co zase chceš, žrádlo nebo co, ty vado? No, žrát jsem ti nedal asi dneska ještě. No, ale ty vole, nech mě, ty vole, já potřebuju vidět ty ruce. Ty vole, si budu v odchlupu, ty vole, tě stáhnu z kůže normálně. Ty vole, je hrozně pelichá, ty vole. Chudáš zvíkat. V noci lehne, ty vole, tričko mám v odchlupu, ty vole. Miky, ty vole, nech mě. A to je co? Kocouk právě. Aaaa. Se tady mi tady snaží nalepit na mě, tyjo, a mě to spíš nekouřil.
asi z něj udělám mňou kanátky, ty. No, nebo Miky, já si pořídím psa, ty, a ty budeš jednou hubka po něj, ty. Nestraň ho. Ten mě jít zbývalo, ty, a nakonec zůstal u mě, ty. Zde si jako jsem, trápím, ty. Jako jsem do úru, už se přesouvám do vlaky, k vlaku, jo? Jo, jo. Miky, ty tlapu do prdele už, ty. Akorát si musím podívat, kde to je, abych měl špatným směrem. Jo, dobrý. Tak říkáš, nebudeš mít nakonec doma teda, jo? Králičí pečinku. No, ono vlastně, když připravíš kočku, tak ono vypadá králík, ty. Právě, proto se ptám. Teď je otázka, jestli by to vůbec chutnalo. Prej to nepoznáš. Chuťově. No tak dík, no ty, já už jsem vyžadal tolikrát králíka. Já taky. No, teď začal pochybovat o tom, že to vůbec králík byl, ty. No jasně, vem ty svodidla a ještě druhý, jo, v pohodě, znova. Ty krásu, jedu 90 a nabořím dvou bodů svodidel. A za to je zákon, polák, já tomu říkám zákon dvojí chlapsky. No za to může ten Polák, tyjo, kdyby mě nenasral, no, tak bych to projel v klidu. A Ostrava konečně, ty. Ježiš, on mi 5 km před cílem chcípne motor, ty, to snad není možné. No tak nastartuj. Tak tady odsaď už se dá přesunout, ne? No a to chci dojet, poctivě. Já mi říkám, že by se to mělo dělat, ale občas to udělám, že se přesunu, když mi nechce nastartovat motor. No já se právě snažím být spolehlivý řidič a bezpečný, takže musím prostě dojet i mrtvej. Jo, jak dál to spávě? Nevím, vůbec nevím. Nesledoval jsem. Aktuální výsledky. Je, já nevím, mám tady. Zlín 0-0. Slávě 1-0 výhra. S kým to utrpělo? Tel Aviv. Jo, s Tel Avivem. A Plzeň. No, čekám na tu Plzeň. No, ty prohráli 2-0. Aspoň si můžu s má kamarádce. Zatím 2-0, no. Prohrávaj. Jo, 37. Oni... minuta, druhý poločas. Tak to jo. Oni ještě hrajou, ale Slavie... Ta mě překvapila, ale ten Zlín, tyjo, 0-0, no. Ale tak jsem Tom, teď si jdu přesouvat na vlakový. Evropská liga. Jasně. Jdu se přesouvat na vlakový, jo. Jo. Stejně už tam akorát na kilometry, jo. Hele. Aha. Hele. Já se chci jenom zeptat, kdo tam co posílal ty trasy nějaké? No to by mě zajímalo taky, to já myslím, že jsi to původně ty, ale asi na to nevypadalo. No, co já to nebyl, no. No vůbec se tam nezobrazil na jenom. A co se tam mělo kam posílat, teď se no, na Discordu, že někdo tam něco psal, ale neukázal se jeho jméno. Aha. Jsem... Ahoj, jdeme. Je, hele, Bubinko. Ahoj, Jiriku. Čau, čau. Ahoj, Bubinko. Ale já se nic neposílal. No, já jsem to dneska taky ztrácil, taky v práci.
Pokecej si, Sofí, pokecej si s nima. Sofí. Sofí se moc nechci. Tak mi to pak, prosím tě, ofu a hoď mi to do zpráv. Co? Ty trasy. Hej, Jirko, já budu za chviličku sjíždět, jo? Jo, a je to 13.46, jo? Jo,